Krojované hody se kraj od kraje nepatrně svými zvyklostmi odlišují, ovšem symbol, který je spojuje, se tyčí do výšky nad všemi stejně. Řeč je samozřejmě o hodovní máji, ke které se váže samostatná tradice. A to je její ruční stavění. V Kosticích staví máju ručně už od roku 1991, tedy pokud to okolnosti dovolí. Nacházíme se na náměstí v Kosticích před obecním úřadem před Sokolovnou a chystá se tu právě ruční stavění máje. Tady se tradičně staví máje ručně, pouze když jsou výjimky, když je třeba hodně mokro, když prší, tak aby nedošlo k nějakému úrazu, protože ty rapánty potom to se klouží, ty lana, tak se objedná. Kdyby náhodou je objednaný jeřáb velký, který by to postavil. Nebo už se nám stalo, i když stárkoval můj vnuk, takže dokonce jednou jsme stavili jeřábem, protože opravdu byly ty podmínky špatné. Krojovaná chasa vlastně 14 dní před hodama jede do Boří, do lesa, vyberou tam máje a májiky a těch 14 dní potom čistí ty májiky a máje. Chystá se to tady u nás na družstvu. Tam se to strouhá, čistí, tak aby to vypadalo k světu ty máje, potom, když se to postaví, tak je to pěkné. No a potom ten den stavění, to znamená dneska, v sobotu, se přiveze sem k Sokolovni. Tady už je, dřív se jama kopávala, dneska už je vlastně předkopána, nebo se zaháže vždycky, ale čistí se každý rok znova. Tady se to splatuje, ta mája, rapantama, to dělá pan Lenkovič. No a potom tady přijde, kdo má ruce, nohy. Dneska už je to, viděli jste, že se každý musí podepsat, že to souhlasí s tím nějakým podmínkami bezpečnosti práce a že je tady dobrovolně. A potom máje se postaví, no, položí se tady k té jámě, namontují se rapánty a zdvedá se potom máje. Velí tomu pan Balga, vždycky jeden člověk tomu musí vylet, protože jakmile začne nějaký rumraj, tak je z toho potom problém a může být nějaké zranění. Dřív to bývalo i dokonce na ulice rozdělené, že to byli jeden šprajc měli Kopčan, jeden šprajc měli třeba hlavní ulice, ulička a tak dál. Takže, ale dneska je to rozdělené, kdo přijde, tak se rozdělí k těm šprajcům jednotlivým a potom se to zvedá na povel, hore hod, uvidíte nakonec, jak to půjde už, to zvedání samotné. Už přes 30 let se vyrábění rapantů věnuje Jan Lenkovič, kterému se žádná máje, kterou doposud platoval, nezlomila. Můj syn byl stárkem a nikdo to nestěl v té době nám zaplatovat, tak jsem se to pustil do toho sám. A teď dělám to 30 let. Prostě to má svoje takové zásadní dito, že ten spoj třeba na té máji, ten je 3,5 metru dlouhý, dělá se to na 5 rapantů, že? Musí to být ze šika, zhondíte pěkně spravené stelářsky. A na vrchu jsou 4 rapanty, na vrchu, jako tam, jak je ten vršek. Teď dohromady se tady stavila tak kolem 31 metrů. Víc není jsme schopni, poněvadž tyto šprajce, co tady vidíte, tak to je prostě do této výšky. Pokud by to bylo třeba nad 635 metrů, tak by to už tyto šprajce nezvihly a došlo by, možná by se to ulomilo, což se teda může stát, ale zatím, co to platuju, tak se to ještě nezlomilo. Ale